Dneska jedu. Na zdraví. Na zdraví. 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 Nějaký letadla tam asi zlítají, nebo něco tam letí nízko, bych řekl. 4 kontakty aspoň. Jo, tam je toho víc, koukám na pravý, na levý straně. Není to flak? Je to by flak. Ty vole, je to flak. Tady ty stránky jsou prázdné, doporučujeme se. Někam jsem to odhodil, mažu pryč. Já jsem to neodhodil, protože nevím proč. Já jsem odhodil jenom jednu. Vracím se. Já jsem se trefil do kasáre. Já jsem se trefil do prázdného prostoru. Prčic. Pak já jsem se trefil do všech kasáre. Čím levou, někdo za mnou. Ne, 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 tak sakra nejste za mnou. Už mám za sebou. Jo, doplňám, ale jsem dál. Tak nevím, jestli tady je sám. Proč jste zdrhej na západ, jo? No, tady mám. Zatím jeho kámoše nevidím. Já musím jít. Ne, máš tam druhýho. To jsem já, jdu po něm. Jo, jo, dobře, dobře. Viceroy 2, engaging fighter to the southeast. High. Letím proti vám. Jo, super. Hra. Já letím. Napadá, doufám na chvíli. It's close. Out. Vyskoč. Máš prostě dalšího za sebou. Rozumím. Tenhle ten padá. Viceroy 2, engaging fighter to the south. Low. Po něm. Range, half mile. Out. Viceroy 3, target destroyed. Na třetím je to Forest? Já je... Ne, Cat. Asi. To není Cat. Breakru. Teďka jsem se nějakým vpravím. Jo, tak za ním sám. Co to ne? Jsem breaknu a točím za ním. Ještě je tady nějaký samotnej. A nahoře na tam taky ještě. Takový druhý Forest máš asi 6 kontaktů. Bacha, teďka někdo, kdo je vlevý, tak jde za něj, jo? Střílí, breakuj. Jsem daleko. Nad náma je taky ještě něco. Jsem za ním. Jo. Wow. Hoří. 190, ještě se tam plete, dobrý satany, nejde po tobě. Tak jdu k vám. Ten má nakoupí, jo. Hoří. Vysoko to 190, ty víme. No, ten měl nakoupí, no pěkně. Viceroy 2, engaging fighter to the southeast. Ještě tady byl, myslím, jeden. Teďka jeden paradou. Jo, to je ta 190. Padá, střílí, pozor. Aha, tak to ještě někdo, a teda... Aha.
Tak to jsem neviděl. Klasicky. Ale vracíme se do flaku, do prdele. Co ty jsi to provedkete? To. No ty si letíš a on se věší za tebe, ten druhej. A? No, střílí, bo. Nechal tě, ale nevím, co je s tebou. Já jsem mrtvej. Tak já teď měl ještě jednu bombu. Taky jsem si všiml dneska. Já mám střelivo. Zdrhám a oni za mnou.